Na střední průmyslové škole na Proseku se uskutečnila soutěž RoboClash, která přilákala mladé nadšence do robotiky z celé republiky. Účastníci poměřili síly v disciplínách jako Minisumo a Line Follower. Akce vznikla z iniciativy studentů školy, kteří chtěli přinést robotické soutěže do Prahy. Střední průmyslová škola na Proseku se proměnila v improvizované robotické kolbiště. Učebny a chodby zaplnily konstrukce z kovu, plastu i lega. RoboClash je nápad studentů, kteří chtěli soutěžní atmosféru přinést i do Prahy. Už od prváku jsme se zapojovali do robotických soutěží, takže vlastně v druháku, když jsem byl v žákovském parlamentu, tak mě to vlastně napadlo, že škola, která vlastně nabízí celkem dost možností na to se realizovat, jak v těch robotických soutěžích, nebo když jsou nějaké akce, které chceme provozovat, tak škola je dost benevolentní k tomu, aby jsme se vlastně mohli na tom podílet na nějakém takhle rozvoji lidí. Turnaj se nesl v duchu jednoduchého pravidla. Každý robot soutěží s každým. Věk nebo škola nerozhodují. Udělali jsme to tak, že vzhledem, že jsme potřebovali, aby někdo aspoň se zúčastnil, tak jsme to nechali otevřený. Jsou soutěže, které to mají tak, že mají rozdělené kategorie základní škola, střední škola a teď nevím, jestli freestyle nebo jak se to nazýváte vlastně pro kohokoliv. My jsme to udělali tak, že každý s každým. To znamená, není tady vlastně žádná kategorie, soutěží vlastně robot s robotem, je to jedno, kdo prostě za tím robotem je. Takže jsou tady i dospělí, co jsem koukal, a víceméně žáci ze základní škol. Roboti museli být zcela autonomní, žádné dálkové ovládání, jen předem naprogramovaný algoritmus. Soutěžní stanoviště nabídla několik typů disciplín, od sledovačů čáry až po minisumo. Rozhodovala přesnost, rychlost i strategie. Tak máme tady 3 stanoviště. U jednoho vlastně jsou to typově 2 stejní roboti, akorát jedna disciplína je s jedním line follower, což je vlastně sledovat čáry, což je vlastně takový robotek, který sleduje čáru, zatáčí vlastně podle té černé čáry, ale má jenom jedno čidlo, takže je omezený v tom, jaké zatáčky může vybírat, nesmí tam být křížení, jelikož to je už takový gamble, jestli to projede, jestli ne. Pak tady máme sledovač s více čidly, což vlastně už je složitější, dokáže vybírat ty křížení, má vlastně víc možností těch tratí. Tady máme Minisumo, Lego Sumo, což jsou vlastně jak japonské sumo, prostě se přetlačují, akorát je tam omezení. V Minisumo nemusí to být z lega, může to být jakákoliv konstrukce, akorát se musí vejít do 500 gramů a do rozměrů, které jsou vlastně předdefinované. RoboClash vzešel přímo ze studentské iniciativy a už teď se mluví o dalším ročníku. Soutěž tak má ambici stát se pravidelnou platformou pro rozvoj technického talentu napříč generacemi. Natálie Vašková, Televize Praha.